Nejkrásnější Unigéčko a garážování sedaček? Tohle a mnohem více ti dneska ukážu. Ale ještě před začátkem bych chtěl poprosit o odběr, protože bych byl moc rád, kdybychom dali co nejdřív 20 odběratelů. Tohle je podle mě úplně to nejlepší video, tak ho tam dejte. A začneme lanovkou Reason One. Je to 4x od Garaventy, vyrobená v roce 1999 s délkou 1,5 km a jezdí rychlostí 5 metrů za sekundu, což je zhruba nějakých 18 km v hodině. No a jako další je lanovka Chrisman One, která je opět vyrobená v roce 1999, je dlouhá půl kilometru, přepraví za hodinu 1800 osob. A tohle je podle mě úplně to nejkrásnější Unigéčko. Bylo postavené v roce 2010, má 2 km, za hodinu přepraví 2000 osob a jo, mně se prostě hrozně líbí. Napište do komentářů, jak se líbí vám. Doufám, že se vám tohleto video líbilo, třeba vás i něco naučilo a příště. Čau!